BBC neboli něco jako u nás Česká televize má další průšvih na BBC Questions Time, jak jsme probírali už v jednom z minulých videí, podívejte se, tak zatímco je vlastně vyšetřována, že je podjatá vůči Brexitu, čili vlastně, že BBC je tradičně se velice posunula doleva, čili řekněme v uvozovkách, že to trošku přeženu, taky její zpravodajství a aktuální publicistiku ovládá levice. Tak zase se to, tak to vyšetřování ještě vlastně pokračuje, ale zároveň se objevuje zase další skutečnosti, například BBC Question Times, což je pořad, kde lidi můžou přijít a vznést dotazy politikům. Mají občas, že jo, výjezdní z Londýna natáčení, aby nemuseli ty lidi z Británie jezdit do Londýna, protože Londýn je specifický publikum, jak všichni víme, tak měli natáčet ve městě Bolton. Jenomže oni to přesunuli z toho Boltonu, přesunuli to do Londýna a byli kritizovaní, protože je podezření poměrně jasný, že v Boltonu totiž volila velká část lidí pro Brexit. Takže se samozřejmě BBC se zaleklo, že by náhodou to potom vypadalo, že Britové chtějí Brexit, což nemohlo, takže oni to přesunuli do Londýna. A po velkých tlacích, které na ně byly, tak se omluvili a řekli, no, že to nebylo tím, že to bylo v tom Boltonu, že to bylo proto prostě, že ministři, poslanci, kteří tam chtěli jakoby vzít, aby jim lidi kladli ty otázky jako hosty, takže prostě neměli čas, museli být v Londýně, takže to přesunuli do Westminsteru, ale zase někdy jindy s nějakým jiným tématem, po Brexitu asi, to dodávám já, to přesunou zase zpátky třeba do toho Boltonu. Takže takhle to dělá BBC, že vlastně nabírá takhle schválně lidi. Už asi před rokem, nebo kdy to byla zase kauza, kdy prostě tam bylo, prostě si nedali pozor a udělali tam publikum, který bylo, většina z nich byla labornisti. To je poměrně častý jako problém. Když totiž se chcete jít do té show, tak není problém, už jenom si otevřete stránky BBC, tam vyplníte takový dotazníček, jestli jste za tuhle nebo za tuhle stranu, a což se dělá právě proto, aby oni předem věděli, že mají to publikum rozdělený. A tím právě, když se dali do toho Boltonu, tak oni pak věděli, že by to publikum neměli, protože tam nemohli tam najít nikoho, kdo by byl proti Brexitu, by tam měli malou část tohle publika. Takže oni to tím už to nevzali, že jako by to bylo nefér, že by to pak vypadalo, že snad ty Britové chtějí vystoupit z Evropské unie. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.